Povećete upune raje. Te raj vi, te žrarlo. No, ne pitam te raj. No, a teď mi řekni, co člověk potřebuje. Jenom trochu toho klidu a míru a nečeho je spokojený, ne? To víš, že jo. I toho klidu mají lidi dneska ze všeho nejmíň. Bylo na mě. Já bych to sem zahnal ty lidi všetky a povinně. A viděla bys. Podívej se na ten strom. Člověče, viděla jsi tohle. To je jako věž, člověče, podívej se. Řekl.